Milí diváci, vítáme vás při sledování dalšího dílu pořadu Folklorní kukátko. Dnes jsme na našich toulkách po Slovácku zavítali do velkoměsta Strání, které se rozkládá na úpatí Evropské Velehory Velké Javořiny. Už při pohledu z dálky vás zaujme dominanta obce, katedrála povýšení svatého kříže. Ta je nejen místem modliteb místního pokorného lidu, ale zároveň i centrálou pro vysokorychlostní přenos informací z obce. Do Strání vás přivede rušná komunikace. Obec Strání, která patří mezi moravské metropole, disponuje plnou občanskou vybaveností. Nechybí nově zrekonstruovaný obecní úřad, ve kterém sídlí pobočka uznávané banky, pošta nebo několikapatrový obchodní dům, kde mimo potraviny a průmyslové zboží najdete i nejnovější módu světových značek. Ve Strání je postaráno o všechny věkové kategorie. Vzdělání dětí zajišťují místní mateřská škola a akademie. Část dospělé populace zaměstnávají sklárny a ty ostatní vyhlášená straňanská restaurační zařízení. V nich si straňané, nebo také straňáci, jak si sami s oblibou říkají, velmi často a rádi krátí volný čas a někdy i pracovní dobu. A na pokojné stáří se můžete uchýlit do domu s pečovatelskou službou, odkud se můžete vypravit na poslední cestu, Třeba i k minerálním pramenům. Ti méně pohybliví jsou svěřeni do rukou uznávaných odborníků. Ve Strání si přijdou na své i milovníci sportu. Nabízí se totiž nepřeberné množství sportovních aktivit. Zimní měsíce můžete strávit buď v přilehlém ski areálu Štrbáň, nebo na místním hokejovém stadionu. V letních měsících si můžete zajít na zápasy úspěšného fotbalového klubu na místní hřiště a možná se stanete i svědky proslulého fenoménu létajících popelnic. Vyznavači adrenalinových sportů se mohou vyřádit na okolních greenech. Samozřejmě nesmíme zapomenout ani na folklor, který provází život v obci po celý rok. Ten zde má silné zázemí i díky skupině mladých lidí, celosvětově známých pod názvem Javorina. Ti věnují začátek každého roku přípravě krojového plesu. Letos 31. ledna proběhne už 9. ročník této prestižní akce, na kterou se sjíždějí příznivci krojů z celého světa. Každý rok je pro ně připravena kvalitní zábava, kterou letos zajistí dechová hudba Šarovec a cymbálová muzika Pajtáš. Návštěvníci navíc mohou vyhrát některou z cen bohaté tomboly nebo se stát novým šohajem či krasavicí plesu. Proto ani vy neváhejte a přijďte se s námi přesvědčit o kvalitách krojového plesu. My dojdeme. Loučíme se s vámi, Milí diváci, a nashledanou 31. ledna 2015 na krojovém plese ve Strání.